Diamantový kotouč Norton Clipper Extreme Silencio. Revoluční výrobek v oblasti diamantových kotoučů, který díky patentované konstrukci ocelového nosiče přináší bezprecedentní tlumivý efekt, generující hladinu hluku nižší o 15 až 30 decibelů. Promiň, takže tichý kotouč bych chtěl vidět, teda vlastně slyšet. Proč ne? Pro začátek jednoduché srovnání. Vezmi klasický kotouč a roztoč ho na zemi. A teď to samé udělej s kotoučem Silencio. Slyšel jsi ten rozdíl? Sendvičová skladba nosiče kotoučů Extreme Silencio se skládá ze dvou vnějších ocelových částí s vrstvou tlumicí polymerové hmoty uprostřed, která pohlcuje vibrace kotouče a snižuje nadměrný hluk při práci. Navíc jsou vnější části nosiče navzájem posunuty tak, aby se drážky v těle nepřekrývaly a tím tato patentovaná konstrukce kotouče zabraňuje nežádoucímu proudění vzduchu mezi jednotlivými drážkami ocelového těla, čímž zabraňuje vysokofrekvenčnímu hvízdavému efektu. Dobrá, máš moji pozornost, ale proč bych si takový tichý kotouč měl pořídit? Důvodem jsou přísné hygienické limity hluku k ochraně zdraví pracovníků a obyvatel. Snížení hlučnosti při řezání o 15 až 30 decibelů předurčuje kotouče pro použití v oblastech, kde jsou nároky na nízkou hladinu zvuku obzvlášť vysoké, jako například centra měst, obytné čtvrti, školy, nemocnice, ale také sklady a dílny. Co řezné vlastnosti a použití? Dokáže kotouč taky něco uříznout? Diamantové kotouče Extreme Silencio jsou opatřeny nadstandardně vysokým segmentem o výšce 15 až 17 mm. Patentovaná technologie IHD v kombinaci s laserem navařených segmentů zajišťuje nejen extrémně dlouhou životnost kotouče, ale umožňuje až o 40% rychlejší řez v porovnání s klasickými segmenty. Při volbě kotouče je možné vybírat ze dvou kvalitativních řad – beton a uni. Prvně jmenovaný kotouč se hodí především pro řezání betonu, armovaného betonu a běžných stavebních materiálů. Kotouč uni je možno používat na materiály jako kotouč beton, ale navíc si kotouč poradí také s tvrdými materiály jako například žula, šamot, čedič a achát. Navíc je řada Extreme doplněna ekonomickou řadou pro beton Silencio s 12 mm vysokým segmentem. Na výběr jsou kotouče pro úhlové brusky, ruční řezače, řezače spár, kamenické a blokové pily v průměru od 115 do 1000 mm. To se hezky poslouchá, ale co vyzkoušet, jak to funguje v praxi?